Tak, vítejte u dalšího YouTube videa. Dneska se podíváme tady na analýzu letošní olympie Classic Physique. Podíváme se proč, v čem a jak je vlastně Bumstead lepší, co Deana a Bumsteada separuje a proč v podstatě bylo rozhodnutý tak, jak bylo a co se v podstatě soudí v Classic Physique. Takže toto máme normálně relax. Začneme od spodu. Od spodu podíváme se na Ramonovi nohy vlevo. Za mě osobně Ramon udělal neskutečnou změnu v těch nohách, fakt jako strašně moc pokročil, co se týče kvality, separace a tak dále. Tady na té olympii opravdu v tomhle aspektu překvapil. Podíváme se napravo na Bumsteada. Bumstead za mě osobně, on má ty nohy takový prostě krabatější, já nevím. Tam jde o ty střední úpony toho svalu a vidíš, že tam to je takový, no nemá to v podstatě tu stejnou estetiku, co má Dino, ale tohle je věc, kterou člověk nezmění. Každopádně tohle je můj subjektivní názor, co se týče objektivity, tak či tak tohle by dali Bumsteadovi. Nahoře vyloženě nic soudit ještě nebudeme, to si počkáme na další pózy. Takže tady máme front double, začneme zase od spodu a tady vidíme, co udělá celkový zapozování. Mně osobně nalevo se mi to rozhodně mnohem víc líbí u Ramona, protože ty nohy mají nějaký flow, jdou nějakým směrem, vidíš tam separaci, vidíš tam všechno. U Chrise je to takový jak Ičko. Jak Ičko je to takový strohý a neplyne to vyloženě tak, jak u Ramona. Podíváme se samozřejmě zase nahoru. Tady mě osobně líbí se mi ten styl, jakým Ramon zandává tu pózu, protože všechno zapadá prostě dohromady, jak vidíš ten pas, všechno, vypadá to prostě líp, když to zakomponuješ všechno do sebe, ten vrch, líp to vyplyne, když se pojáš na Chrise, Chris je tak či tak jakože lepší pozér, ale je tam problém, tady to je takový, že tam prostě stojí. Že tam prostě stojí a hlavní charakteristika Chrise, Chris vlastně je, jak kdyby poskládal partie z 5 různých lidí a přilepil to na jednoho člověka. Ale to samozřejmě neznamená, že Chris je špatný. Chris samozřejmě vyhrál 5krát Olympii, takže něco na tom bude, je úžasný, ale v tomhle prostě, když Ramon stojí sám o sobě, on má lepší flow, on líp zapadá do sebe. Takže toto je hlavní Chrisovo mínus, ale jak vidíte, opravdu i s tímhle vyhráš 5krát Olympii. Takže podíváme se na Latissimi, to je v podstatě na stejno, jak říkám u Ramona, tím, jak to zapózoval, zapadá to líp. Prsa vyjdou na stejno. Co se týče rukou, tady samozřejmě to je zase genetický Chris, v tomhle ohledu nebyl vloženě obdařený, takže tady to samozřejmě půjde Ramonovi a celá tahle póza jde právě Ramonovi. Tak, podíváme se dál. Tady na tuhle. Tak, tady máme side chest. Tady se zase otáčíme jiným směrem. Tady to půjde všechno Chrisovi. Začneš s podkem, vidíš hamstringy, wow, prdel, wow. Tady celková separace v té noze, wow. Bez chyby. Podíváš se na Ramona, vidíš, že tady zezadu prostě u toho hamstringu to ještě zaostává a ještě pořád to tam není ono. Není to prostě ono. Když projdeme směrem nahoru, ruce bych dal Ramonovi, myslím si, že to rameno tam zapadá líp, celkově je to všechno esteticky, zapadá to do sebe, ale vidíš, když se podíváš doprava na Chrise, že prostě co tam budeš soudit? Nic, je to strašně velký rozdíl v téhle póze, takže tohle tam není ani čím argumentovat, prostě tohle čistě jde Chrisovi. Tak, jdeme na další, to máme tuhle. Tak, tady máme abs and thighs, takže nohy já bych dal Ramonovi zase, tady to zapadne krásně. Střed těla v téhle póze dávali Ramonovi, ale já bych to dal Chrisovi, protože mně se líbí, jak všechno to tady jde pěkně rovně, zapadá to do sebe. Když to podíváš se na Ramona, vidíš tady ten 39 pack, nebo co to je. Vypadá to jakože dobře, ale mně osobně se líbí víc ten Chrisův tvar. A co má Ramon, co mám já, to stejný. Prostě tady u těch boků strašně mě to jde taky úplně, protože já mám vlastně ty boky a když mám jakýkoliv kraťasí nebo něco, tak to strašně tak vyčnívá ten sval a mám takový tvar toho pasu jak přesýpací hodiny
a strašně to jakože rozšiřuje, kdežto to právě se mi líbí u Chrise, že toto tam není a všechno zapadá do sebe. Toto je osobně jedna z věcí, která na mě se vůbec nelíbí, ale bohužel s tím já nic neudělám, takže prostě geneticky to nejde. Ale každopádně v téhle póze dávali pas Deanovi, jinak co se týče toho, mně se líbí všechno tady u Chrise víc, krom toho spodku těla. Vrch vyhrává, ruky se mi líbí víc, líp to do sebe zapadá, a latissimi, hlavně jejich upnutí, mně se tady osobně líbí víc a proto to taky Chris dostal tady tuhle pózu. Tak, teď to máme ze zadu. Ze zadu zase se dostáváme do té dominance Chrise. Tady napravo samozřejmě vidíme ten utržený hamstring z minulého roku, což s tím se nic nedá dělat, to už tam prostě bude, ale porovnáme si ten spodek. OK, prdel dobrý, hamstringy krásný u Chrise, vidíš tady tu šířku, všechno tady prostě je. Proto zároveň, když se podíváš tady mezi nohy, to je adduktor. To je to, proč já říkám všem, cvičte prostě adduktory, protože jakmile půjdeš na stage nebo cokoliv děláš, stoupneš si, tak ten adduktor dělá tolik té nohy. A opravdu, když vidíš adduktor i ze zadu, víš, že ten adduktor je opravdu dobře vypracovaný a ten člověk se tomu věnoval a zároveň, když si potom stoupneš zepředu, tak ten adduktor dělá strašně moc té masy. To ti udělá klidně 1/3 té nohy. Proto opravdu adduktory nepřeskakovat. Je to dost důležitý. Podívám se na Ramona, tady to vyloženě moc nejde vidět. To všechno plyne prostě do sebe. Tady by mohla být větší separace mezi tím hamstringem, což tam bohužel není. Toto je asi hlavní nedostatek. Co se týče toho, kdyby to Ramon zapózoval trošičku víc, udělal tam menší mezeru ještě, možná by se přiblížil Chrisovi, i když Chris právě tady má menší mezeru, takže možná z toho pohledu to mohlo být ještě lepší. Každopádně Chris ho tady ničí ze zadu. Podíváme se nahoru, podíváme se na záda. Chris tam má o dost víc objemu, každopádně myslím si, že už to je v takovém tom stylu, že možná je to i přehnaný. Možná je to na klasik až přehnaný, že na těch zádech je toho až moc. Co se týče Ramona, tohle se mi osobně líbí víc, protože ono zároveň čím víc ty máš hmoty, tak tím potom vlastně zaniká ta separace, zamlží se to, proto někdy vidíš kulturisty, když si je porovnáš v jejich profi formě na Olympii a porovnáš si je třeba z jejich profi kvalifikací, kdy měli méně svalů, tak vidíš, že jsou celkově vydefinovanější, všechno jde víc vidět a to je právě, to není, že by měli méně tuku, ne, to je právě kvůli tomu, že měli méně svalů a opravdu čím méně svalů máš, tím líp jde vidět ta definice. Takže pro tou borců, co potom mají třeba 120 kg, tak moc té definice nevidíš, i když mají 5% tuku, takže to je další důležitá věc, jakože na připomenutí. Proto mě osobně se Ramonovi záda líbí víc. Pokud se podíváme na ramena, ruce, Chris tady je víc vynikne. Jako. Ačkoliv zepředu jsou ty ruce horší, tady mně se ten triceps líbí víc. Jako překvapivě. A tady právě zároveň taky září to krátké upnutí Chrisova bicáku, že tady vidíš ten hrbolek pěkně, kdežto u Ramona je to takhle prostě táhlý. Ale co mě zároveň překvapuje je, že ačkoliv Ramon má o tolik větší předloktě, má prostě předloktě jako úplně gigantický, tak tady to zase tolik nevynikne. Jako u toho levýho jo, jde to vidět brutálně, a u toho pravýho zase tak moc ne. Takže já osobně, kdybych si měl vybrat vrch, beru Ramonův, protože ten mi přijde estetičtější, že líp víc do sebe zapadá. Co se týče svalového objemu, šel bych prostě s Chrisem. Tam si myslím, že nemáme jakože s čím argumentovat. Tam to je úplně na jiném levelu, ale jenom říkám ty rozdíly mezi tím. A potom tady máme oblíbenou klasik pózu. Tady v podstatě vidíš, tady se mi to líbí. U Ramona to tady pěkně vnikne. Tady z tohohle pohledu myslím si, že toho hamstringu je tam tak akorát. Možná by tam mohlo být trošičku víc prdele, ale opravdu jenom trošičku. A možná trošičku víc separace. Ta separace tady v tom boku nohy je možná to, co tam chybí, kdežto u Chrise vidíš právě to, o čem já mluvím. A vidíš tady taky tu velkou prdel, která samozřejmě se holkám líbí, když má chlap velkou prdel. Takže tak podíváme se k zádům. Tady líbí se mi, jak to celkově Ramon drtí, líbí se mi to všechno, zapadá to do sebe krásně, akorát tady v té póze
Upřímně Ramon by potřeboval trošilinku víc svalů na zádech a to hlavně tvoří tady ten rozdíl. Když se podíváš na Chrise, toto je taky Arnoldova oblíbená póza. Pokud jste někdy byli v Ohiu, uvidíte tam přesně tu stejnou sochu tady téhle pózy. A jak říkám, Chris, co se týče tady toho, ve vývinu vrchu je opravdu kupředu, protože má na těch zádech strašně moc víc svalů. Ale jsou pózy prostě, kde to vynikne víc a kde to zároveň vynikne míň. Tak, tohle si myslím, že bylo celkově ke shrnutí Chrise. Vidíme, jak jsem říkal v tom videu, on sám o sobě, Ramon, zapadá prostě do sebe líp, když stojí sám, ale když stojí vedle Chrise, jsou tam instance, kdy on je lepší, ale zároveň je tam pořád víc instancí, kdy Chris právě je lepší kvůli tady těm tvarům, celkovému objemu a tak dále. Tohle je, myslím, že něco, co Ramon do příštího roku doladí a opravdu příští rok uvidíme pořádnou bitvu, protože když porovnáme minulý rok s tím, to je to opravdu gigantický rozdíl, obzvlášť co se týče spodní části těla. Ty záda budou chtít ještě trošičku dotáhnout, ale já osobně si myslím, že to je na hodně dobré cestě. Teď ještě nachystám si další screeny, přendeme na celkovou Classic Physique. Tady teda top 4, Classic Physique. Další fotečky, máme to sice trošičku pixelovatý, protože bohužel lepší jsem nebyl schopen najít, jakože v plném rozlišení. Každopádně, Bumstead, Dino, Brian, předtím byl Mr. Olympia Classic Physique a Urs. Takže podíváme se jeden po druhým. Sjedeme si to ze spodu. Když se podíváme ze spodu, všichni mají super dobrý nohy. Za mě, co se týče estetiky, Dino a Urs jsou tady na tom nejlíp. Potom tady je kustrbatý Bumstead, tam vidíš, že prostě ty separace jsou tam jiný, jak u ostatních. Takže možná jenom z téhle fotky bych dal Bumsteada na poslední. Brian na tom taky není zrovna nejlíp. Co se týče velikosti, jinak ty separace jsou tam dobrý, ale tady by to bylo tak nerozhodně, takže v podstatě Urs by byl asi první, druhý Dino, Bumstead třetí, potom Brian, ale samozřejmě, jak se dostáváme nahoru, tak už je to prostě jasný. Takže když se podíváš nahoru, tak první bude Bumstead, druhý bude Dino, třetí bude Brian a čtvrtý bude Urs, i když v tom celkovém hodnocení Urs byl třetí, Brian byl právě čtvrtý, ale na Ursovi, podívám se na Urse, tady je hlavní největší slabina a taky ten důvod, proč já osobně si myslím, že Urs by měl přejít do Openu, jsou ruce. Prostě Urs měl super ruce v objemu, ale on tím, jak musí schazovat váhu, tak pak z toho vzniknou špejle v podstatě. A to strašně to bije do očí, že on má všechno, ale ty ruce to tam prostě není. To tam není a ono to není tím, že by měl malej bicák. Bicák je v pohodě, ale není tam ten dricák. Není tam ta plnost. Je to prostě špejla. Je to špejla, malý předloktí, celkově prostě malý ruce. Obzvlášť tady v té poze. On sice z boku to vyloženě tak nevypadá, ale tady v tom osobně je to prostě nic moc. Mně třeba nejvíc se mi líbí Brianův tvar, protože on má opravdu velký bicákoš. Tricák vidíš taky dobré. On to vždycky hlavně zapózuje tak jako nahoru, takže to vypadá trošičku větší. Ale jeho tvar osobně se mi tady líbí nejvíc. Potom by byl asi Dino, ten to má taky takový plný, moc neforemný. Nevidíš tam ty tvary, ale tady určitě rozhodně vyhrává Brian. Tak, jdem další. Vidíš tady side chest, ježiš. To máme pixelatý, to mi nechcem. Tak to nahodíme tak do méně pixelaté verze. Tak a tady vidíš z boku. Podíváš se na Urse, vidíš, že oproti Bumsteadovi a tak už to není tak špatný ta ruka, vidíš, takže to je taky o póze prostě. Ale osobně pořád si myslím, že Urs by v Openu, ty vole, byl normálně neskutečný. Fakt by to bylo neskutečný. Podíváš se na spodek těla, vidíš v těch hodnotách, Brian v tomhle je vždycky strašně úplně nádherně separovaný, on se fakt vydietuje vždycky úplně do kosti, vidíš tady separace, všechno, takže první by byl Bumstead, druhý by byl Brian, potom Dino, potom Urs, co se týče tvaru separace, Dino, Urs, možná by tam trošičku o to bojovali a možná by zároveň taky vyhrál Urs, takže tak. Ale celkově základ v Classic Physique
není ani velikost, ale kondice, flow, jaký máš tvary, jak to všechno prostě plyne, zapadá do sebe, jak to odprezentuješ. To je ono. Ta prezentace sama o sobě dělá strašně moc toho hodnocení a ty vlastně v té prezentaci chceš zakrýt svoje slabiny a ukázat jenom právě tvoje přednosti. To je hlavní podstata tady toho a proto taky borci, co jakože si myslí, že OK, tak nemám na open, tak zhodím trošičku svalu, hodím to do klasiku, protože stejně budu mít max toho váhového limitu, takže určitě budu dobrý, nebudeš. Pokud nemáš ty tvary, tak ty svaly, co máš navíc oproti ostatním, ti nepomůžou. A proto jsme vlastně viděli před 2 rokama na Ursově první olympii, jak vysoko se umístil, i když on byl asi 10 kg pod tím váhovým limitem. Jako právě protože on ty tvary měl trošičku to do sebe zapadlo, teď už to zapadá víc, ale měl ty tvary, měl tu flow a šlo z toho vidět, OK, tohle je klasik fyzik. O to tady vlastně jde, tady nejde o to, že přijdeš tam jak Hulk, prostě obrovský a vyjdeš. Tak to bohužel není. Tak to v klasiku není. A my se podíváme na náš poslední shot tady. Abs and thighs, takže tak. Podíváme se zase ze spodu. Tak, první, na co já připomenu, krabatej krys, vidíš tady ty prostřední úpony, že je to tam prostě taková hrča. Urs tady vypadá nejlíp, prostě obrovský nohy, masivní, wow, separace krásná, Dino taky. Brian tady to zapouzoval trošičku jinak, ale tak či tak by byl zase na té krabatější straně. Takže tady první Urs, druhý Dino, třetí Bumstead, čtvrtý Brian. Podíváme se nahoru, tady má trošičku nafoukli ty cecky, ale tak OK. Tady kdo se mi líbí nejvíc? Vidíš tady rozdíl v těch pasech mezi Ursem a Bumsteadem, a kolik má menší. Nadina tohle je dobrý vákuum, Brian má takový nic moc vákuum, ale to je taky genetický, prostě když to nejde, tak to nepůjde, jako to leda by si nechal odstranit tam pár orgánů, pár žeber a potom by možná to vákuum bylo lepší, ale jinak to moc jako nefachčí. Takže podíváme se nahoru, první Chris, druhý obíral Dina, třetí Urs, čtvrtý Brian. Co se týče ruk, vidíš tady prostě špejle. Vidíš, že to tricepsu tam moc není, když to, když se podíváš na všechny ostatní, tak to tam prostě je. A tohle je ten hlavní rozdíl. Každopádně myslím si, že Classic Physique jsem zhodnotil docela dobře. Myslím si, že to bylo docela dobře vysvětlené ohledně toho, co vlastně tam hledají, protože jste se mě na to vlastně ptali na TikToku. Takže snad jsem vám to trošičku osvětlil. Jinak pokud se vám líbil tady ten formát videa, já rozhodně jakože mám v plánu dělat další. Mám v plánu analyzovat celkově klidně od první olympie všechny olympie až doteď. Podívat se i na Open, jaký jsou tam vlastně hlavní rozdíly, proč kdo vyhrál. Protože já vím, že v komentářích na TikToku se najde hodně jakože kritiků, co tomu hodně rozumí. Bohužel nerozumí v podstatě ničem. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě očekávejte další, jak jsem říkal, dejte mi vědět do komentářů. Co se týče toho, doufám, že jsem to osvětlil jakože dobře, že tam bylo všechno vysvětlené. Snažím se jako experimentovat, zlepšovat v tom, takže pořád ta kvalita půjde nahoru a nahoru, když jako TikTok algoritmus moc videa nepodporuje už, takže asi tak. Takže nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, TikToku, tady prosím. A uvidíme se v dalším videu, doufám, že se všichni budete mít krásně a budu se na vás těšit, takže nazdar.